Je mi přesně 5, já chci vlastnit svět, mozek denně hraju a do kocky se deformuju. Asi si založím kanál na YouTube, dobrý Minecraft se ze mě klube, budu mít odběrů milion a fanoušků kamion. A už to píšu v registraci, studio Minecraftáci. A už video nahrávám, první zhlédnutí vyhrávám. Nepovedlo se to tak, jak jsem chtěl, nikdo se nekouká na můj let's play, všichni se koukají na úspěšné lidi, nejfejka Menta a Goga jen vidí. Všichni se koukají na youtubera Hauze, teď mám výraz nasraného Mickey Mouse, pod video dávám koment s narážkou, takovou tu hnusnost prostou urážkou. A za mě hejter. Palec dolů! Jsi kreten! Dislike! Neumíš točit!